Poctivě, dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové, protože už vlastně začínáme Vánoce, tak bych vás tady nerad obtěžoval nějakýma poznámkama o politice. Já bohužel zase tím, jak jsou všude koule a ty zvonečky a tak, já mám takovej kik z dětství a když vidím ty zvonečky, tak se mě vybavuje vždycky takový starý britský vtip, který s Vánocema vůbec nesouvisí, ale já ho mám hrozně rád. A o tom, jak ten šéf toho britského národního parku vede turisty, kteří jdou na prohlídku na ty zvířata se podívat a tak dále. On jim říká, prosím vás, máme tady spoustu zajímavých zvířat v celém tom britském národním parku, ale máme tady taky medvěda grizzlyho, na toho trošku pozor. On teda lidi nevyhledává, ale když se dostane do nouze, nemůže to samozřejmě dopadnout třeba dobře. Chtěl bych vás na to jenom upozornit a bylo by dobrý, kdybyste si dali zvonečky na batohy a na ruksaky a na saka a na sebe, protože tím je větší šance, že ho vyplašíte a on má čas jak si najít soukromí. A pak je ještě jedna věc, dámy a pánové. Pokud ale uvidíte někde medvědí trus, tak rychle pryč. A na to se někdo přihlásí a říká, prosím vás, jak poznáme, že je to medvědí trus? On říká velice jednoduše, je plný zvonečku.